Ani v zimních měsících nadějní fotbalisté nezahálejí. Důkazem budiž jeden z halových turnajů, který se uskutečnil v Lanškrouně. Fanoušci viděli v akci 8 týmů nejen z našeho regionu. Titul pro vítěze zůstal v rodišti Romana Šebrleho. Sportovní hala Střelnice v Lanškrouně byla dějištěm měření sil fotbalových nadějí. Turnaj byl určen hráčům ročníku narození 2005 a mladším. Já jsem zastáncem, aby ty děcka nebyly na počítači a byly v tělocvičně, což je to asi podstatný. Tady nejde o vítězství, tady jde o hru a něco dělají pro sebe. Své umění předvedli reprezentanti několika klubů. Vždycky děláme turnaj o 8 ústev, to znamená vždycky dvě skupiny po čtyřech. 2005 tady máme, jsme rádi, že přijeli se v FC Hradec Králové, že přijeli z Zábřeha, jsou tady Štíty, je tady Choceň, je tady Česká Třebová. Vyslanci posledně jmenovaného klubu z města s kohoutem ve znaku se v jednom z duelů utkali s Hradcem Králové. Tento zápas skončil pro Českou Třebovou porážkou. Teďka jsme hráli proti Hradci a tento je vlastně prvoligový tým, tak to je vlastně spíš zážitek. Ale jako snažili jsme se, no, ale bylo vidět, že jsou lepší. No. Budeme se snažit chodit do soubojů, vyhrávat míče a hlavně zbytečně ztrácet balony. Co nejlepší výkon chtěla podat i brankářka Chocně, která musela čelit střelám soupeřů. Když jako nějaký jiný tým, tak nešetřej moc, prostě brankář, ale jako cítí se tady dobře. Nejvyšší ambice měli hráči jednoho ze dvou výběrů Lanškrouna. Na medaily si věříme hodně. A konkurence hodně týmů, no, jsou tady dobrý týmy, tady jsou, no. Vítězství si nakonec vykopal tým Lanškroun 2. Druzí skončili fotbalisté Hradce Králové. Pohár za třetí místo putoval do Štítů. Českotřebovští získali bramborovou medaili.